poslední dne humanitární krize v Sarajevu eskaluje. Tisíce obyvatel jsou odříznuty od dodávek potravin, vody a elektřiny. Neboj, já se ti vrátím. V Nepálu přišlo pod střechu nad hlavou 2 miliony lidí. Já se ti vrátím, tati. Pomáháme už 25 let. Podpořte nás. Děkujeme. Chtěl bych vám poděkovat i za sebe. Já jsem strávil s člověkem v tísni 250 let a vím, že bez vás by to nešlo. A prosím vás, přiveďte i svoje přátele do klubu Přátel člověka v tísni. Děkuju vám.